Ahoj, já bych vám dneska chtěla říct něco o stravě a stravování a o tom, jak jsem zhubla asi 15 kilo během půl roku. Bylo to asi před 2 lety, kdy jsem se rozhodla, že udělám něco se svým životem, že chci prostě velkou změnu a součást té změny, že bude taky péče o tělo a samozřejmě o stravování. Takže začala jsem živou stravou. Úplně jsem udělala takový přerod z toho vlastně konce roku, kdy jsem pila alkohol, kdy jsem jedla hodně sladkého. Kouřila jsem prostě všechno špatně podle nějakých společenských norem. A přesně o půlnoci jsem to prostě všechno utnula a začala jsem jíst jenom ovoce a zeleninu. Vydrželo mi to asi 3 týdny, než jsem začala mít chuť na teplý jídla. Takže já jsem si říkala, nic, co se dělá s úsilím, tak není úplně dobrý. A ono je něco jiného překonat se a potom vyvíjet úsilí, kdy vás to začne otravovat. Takže k tomu jsem vůbec nechtěla přistoupit. Já jsem si říkala, ať to jde prostě lehce, hladce, s radostí. A takže jsem si dopřávala postupně, na co jsem měla chuť. Jsem tam jednou za měsíc jsem si dala i maso. Prostě jsem se vrátila k nějakým těm jídlům, který jsem měla ráda předtím. Netrvala jsem na té živé stravě. Já jsem si říkala, až přijde ten čas, tak to bude fajn, protože mě to vyhovuje. Ale zatím ne dlouhodobě. A dokonce jsem zažila asi týdenní pránu, která ale přišla úplně jako dar z nebe, protože já jsem nic takového neplánovala, i když mě to je sympatický, tak jsem si říkala, no, já miluju ovoce a neumím si představit, že bych prostě byla bez toho. Ale přišlo to tak nějak úplně z nenadání. Najednou měli jsme s rodičema nějaký večírek a najednou já jsem prostě si vzala to víno a už to nešlo dopít a všechno to, co bylo na stole, tak se mi najednou zvedl žaludek. Prostě to nešlo. A druhý den to pokračovalo. Už tam nebyla žádná nechuť, když jsem viděla jídlo, nebo tak bylo to všechno v pohodě, ale absolutně jsem neměla potřebu a chuť něco do sebe cpát. Tak jsem poslouchala svý tělo a takhle to probíhalo týden. A já jsem měla tolik energie, to jsem ještě nikdy nezažila. Prostě to byla taková nádhera. Ale potom jsem jela na nějaký seminář Síla vize a tam probíhaly i nějaké terapie a bylo to docela náročné. A prostě tam jsem se nacpala, jsem si dala nějakou svíčkovou s knedlíkama, protože to tělo prostě potřebovalo jíst. A tehdy mě došlo, že vlastně ta potřeba jíst je ve většině případů z toho stresu nebo z nějakého nepokoje nebo z nudy, nebo nevím, ale že to prostě potřeba není. Ale ještě jsem nedospěla do toho bodu, aby to takhle přirozený prostě bylo. Takže říkám, všechno je dobrý intuitivně a ne podle nějakých návodů, protože jsme každý úplně jiný a nemá cenu se cpát do něčeho, na co ještě třeba nejsme vůbec připravení. Ono rozhodnutí je jedna věc, ale potom vlastně ta zkouška toho může být obtížná a tak třeba ještě není ten správný čas, třeba je to jenom příprava na tu změnu a ta změna pak přijde přirozeně, kdy to bude jednodušší. Takže tohle je dobrý poslouchat. A začala jsem se tím jídlem tak nějak víc zabývat, jednak přípravou jídla a i potom to, jakým způsobem to jídlo do těla dostávám. A ta příprava jídla jsem si začala uvědomovat, že třeba když je v restauraci, kde ten kuchař vaří a má tam ty pomocníky a je toho hodně a jsou nervózní, tak i když to jídlo může být chuťově fajn, tak ale ta energie, tady ty nervozity a vlastně toho všeho, toho vaření, ty kvantity, namísto úplně 100% kvality, to je vlastně jako vedlejší, takže pak se člověk cítí takový těžký, bez energie, chce se mu spát. A proto restaurace navštěvuju naprosto zřídka. I když samozřejmě jsou takový,
je spousta restaurací, kde to takhle nefunguje. Já to nechci zase všechno házet do jednoho pytle, to určitě ne, ale já jsem často i pracovala v kuchyni, já jsem opravdu těch brigád zkoušela spoustu. Takže když jsem viděla ten zhon a to, jak to tam probíhá, tak jsem na to jídlo prostě neměla vůbec chuť. Je fajn vařit, když jste úplně v pohodě, užívat si to, dávat tam ty ingredience, které vám tak jako sami intuitivně chodí. Samozřejmě je dobrý jako vědět nějaký recept, ale ten přesto si můžete změnit podle svýho. Třeba vánoční cukroví, nebo já jsem nikdy neměla váhu. Já jsem nikdy, mě to otravovalo vážit, odvažovat prostě ty různé potraviny, co se tam mají dát. Takže pokaždé to bylo trošičku jiný, ale myslím si, že vždycky to všem chutnalo a bylo to tím zajímavý, že nikdy jsem neudělala vlastně třeba stejnou buchtu úplně stejně. Potom je velice důležitý, jakým způsobem do těla ty potraviny dostáváme. Pokud jíme v nějakém zhonu, nebo sedíme a bavíme se o nějaký, rozebíráme nějaký prostě krizový situace a já nevím co, tak tohle všechno, ta energie, vlastně to vše, co tam probíhá, se zase opět dostává do našeho těla. Takže je fajn vyčlenit si na to jídlo prostor a čas a jíst s lidma, s kterýma vám je dobře. Pokud je potřeba u toho mluvit, tak se bavit o hezkých věcech, třeba si pustit hudbu. Je to fakt hodně důležitý. Myslím si, že tohleto všechno způsobilo, že se mi podařilo postupně zhubnout 15 kilo, který už rok a půl si držím bez absolutně úsilí. Není tam vůbec nic, je to pro mě radost. Nedržím žádné diety, výjima toho, když jdu na ceremonie, kde je ta dieta týdenní před a po důležitá, ale to není prostě žádný problém, protože pořád je tam dost na výběr, co si můžu dát. No a chtěla jsem ještě říct, já jsem vlastně ty zkušenosti s jídlem a o jídle sbírala tak nějak postupně, protože jednu dobu jsem byla bulimička. Já jsem nebyla taková klasická bulimička, protože jsem nezvracela, ale doslova jsem pila projímadla. A to se mi vymstilo jednou, když jsem byla ve městě a už jsem prostě neměla na dosah ten záchod. A já jsem se cítila tak strašně, že jsem s tím okamžitě skončila. A uvědomila jsem si, že si tím jídlem nahrazuju chybějící lásku, ale chtěla jsem to tělo, aby zůstalo štíhlý, takže prostě jsem přistoupila k něčemu takovému. A je to zkušenost, ale už bych se k tomu nikdy nechtěla vrátit. Já teď to jídlo uctívám, každý jídlo, který do sebe dostanu, vodu, prostě všechno. A tím, jakým způsobem vlastně k tomu přistupuju, k tomu jídlu, tak opět to všechno se dostane do každé mý buňky. Chtěla bych říct něco o Honzovi Hlaváčkovi, který mě hodně naučil o jídle. Takový postřeh jenom, když jsem tam vlastně nějakou dobu bydlela. On provozuje pobyty ve tmě a já jsem tam u něj taky týden byla a ty jídla, který mě nosil, byly prostě úplně fascinující. Přitom řekl by se takový úplně prostý jídla, ale on to uměl připravit opravdu s takovou láskou, že to byla jedinečná chuť. A Honza to má tak, že on má třeba ledničku, do které já jsem si přivezla víno a klobásy. A tak řekl, že prostě v jeho prostoru se víno nepije, tak to jsem musela samozřejmě respektovat. Já nemám ráda nějaké omezování, ale byla jsem tam hostem a tak jsem ctila jeho pravidla. A klobásy mě vyhodil a vysvětlil mě, že vlastně ta energie mrtvých zvířat se dostane do každé potraviny v té ledničce, kde on měl svoje jídlo a že to takhle prostě nechce. Takže i tohle jsem respektovala, ale zároveň mi to přineslo to uvědomění, že to tak je. O tom člověk vlastně ani nepřemýšlí. Takže pokud je někdo vegetarián, tak je dobrý mít svou ledničku
a další ledničku teda na to ostatní. Pro další členy rodiny. Honza potom ještě s náma tam dělal takový zajímavý test a to zase mi dalo hodně ponaučení o tom, jak je důležitý, co vložíme za energii do té přípravy toho, co budeme jíst. Dal nám tam nějakou žitnou mouku, přepuštěné máslo, byl to nějaký indický recept, byly to takové kuličky a vlastně všichni jsme dostali vlastně ty ingredience a měli jsme z toho ty kuličky uválet. A on říkal, že potom si je navzájem ochutnáme. A to bylo teda opravdu hodně zajímavé, protože třeba Honzovy kuličky byly moc, moc dobrý, moje mě taky chutnaly a vlastně tak nějak skoro všechny, ale jeden můj kamarád to tam prostě plácal, jeho to absolutně nebavilo. Bylo vidět, že už to chce mít za sebou a ty jeho kuličky se vůbec nedaly jíst, to bylo prostě úplně nechutný. Takže tím jsem si uvědomila, jak je důležitý opravdu, co dáme za energii do té přípravy jakéhokoliv jídla. Nebo aby to vlastně potěšilo i oko, tak každé to jídlo se dá nádherně upravit, ozdobit. Někdy stačí opravdu minuta, dvě a na tom talíři to vypadá úplně jinak. Takže tohle je taky hodně důležitý. A pak si myslím, že každý může jíst přesně to, co chce, na co má chuť, ale nesmí si to vyčítat. Jo? Vůbec takový nějaký zapřísáhlý, nemusí být nikdo zapřísáhlý vegetarián nebo cokoliv, pro co se ještě nerozhodl, ale opravdu fajn, tak dneska si dám tu klobásu, ale dám si ji s chutí a věřím, že mýmu tělu prospěje. Já to tak už nemám, ale může to tak kdokoliv mít. V knize Svět bez hranic Joy Vital popisuje právě tady tuhletu věc, že si myslel, že člověk, který vlastně popisuje metodu Ho'oponopono, takže je takový opravdu duchovní, takže nepředpokládal, že by pil alkohol, že by jedl klobásy. A on si z chutí dával i hamburgera. Ale právě tam bylo to, že si to absolutně nevyčítal. On si to prostě dopřál, on si to i nějakou svou vlastní vnitřní modlitbou očistil od všeho toho nánosu společnosti, co vlastně nám reprodukuje, že to pro nás není dobrý. A úplně s chutí si to dopřál a užil si to. Svět bez hranic, nádherná knížka, moc doporučuju. Vydalo ji nakladatelství Čintamány, Čintamány.cz. Moc, moc mi to dalo. Ještě jsem vám chtěla něco říct o té knize. Tak asi to není důležitý. Určitě bych se chtěla zmínit o mojí mamce, který jsem vděčná, že ona vždycky vařila z lásky. Vždycky její jídla jsou prostě úplně fantastický. A já jsem ráda, že jsem v tom našla taky zalíbení, protože často jsem vařila v tom zhonu, opravdu z té povinnosti, že to musím stihnout a co všechno ještě musím stihnout. A teď si to vyloženě užívám. Užívám si úplně všechno, co se týká jídla. Dřív jsem se třeba i vysmívala nějakým modlitbám, jak lidi pronášeli před jídlem. Dneska to už vnímám úplně jinak. Já to nepotřebuji nějakým okázalým způsobem, spíš si to vždycky v duchu, jenom tam dám ten vděk. A zkrátka, jídlo mám ráda, užívám si a držím si svou váhu kolem 55 kg plus minus kilo. A je mi tak dobře a moc to přeju vám všem, ať si jídlo užíváte s láskou a radostí. Ahoj.